Vítejte u Jiu-Jitsu Breakdown. Jsem Leandro, váš fight analyst. Dnes uvidíme střet dvou zkušených závodníků z východu. Kamil Wilk je jeden z nejzajímavějších závodníků z Polska, známý svým leglock stylem. Gajirbek Ibragimov je zkušený ruský závodník, který vyhrál zlato na ADCC Trials v roce 2024. Podíváme se na útoky na nohy a obranu z butterfly guardu. Tento zápas se odehrál na ACBJJ 20. prosince 2025. Zápas začíná výměnou úchopů, oba závodníci se snaží navázat kontrolu pomocí necktie. Jakmile Wilk získá necktie, Ibragimov reaguje tím, že se zbaví Wilkovy ruky a pošle ho na zem. Na chvíli hrozí, že Ibragimov dopadne nahoře s over-under kontrolou, ale Wilk rychle nastavuje leg entanglement a vyhrožuje na footlock. Následující 1,5 minuty se Wilk snaží nastavit butterfly guard, zatímco Ibragimov hledá úhly pro guard pass. Kamil následně přechází do cross ashi invertováním z butterfly a dostává se velmi blízko k ukončení zápasu pomocí outside heel hooku. Ibragimov reaguje tím, že uvolní nohu, která není napadená, což mu umožní vrátit se do bezpečí. V další části zápasu vidíme Wilka, jak se snaží znovu navázat butterfly guard, zatímco Ibragimov velmi opatrně kontroluje vzdálenost. Následuje sekvence guard passingu a guard retention, kde se oba závodníci snaží prosadit svou strategii. Pokaždé, když se Ibragimov přiblíží k pasu, Wilk dokáže zablokovat nebo zahrozit. Po každém pokusu Ibragimov mírně upravuje svůj přístup k guard passu, ale konzistentně pinuje jednu nohu a poté se snaží zavřít vzdálenost. Ve 4,5 minutě se Ibragimovi podaří zafixovat Kamilovi boky kontrolou obou nohou. Následně přechází do mountu, krátce hrozí katagatame a poté přechází na záda. Ibragimov ukončuje zápas v čase 5:31 pomocí rear naked choke. Vstup do leg entanglementu z butterfly. Wilkův butterfly guard má obě holeně překřížené, čímž vytváří prostor mezi oběma nárty, který využívá k zachycení soupeřovy nohy. Hned na začátku zápasu to vidíme, kdy zachytí Ibragimovu holeň. Wilk zůstává na levém boku, pravou nohu má pod boky. Poté levou rukou zachytí Ibragimovu nohu. Tato konfigurace mu umožňuje invertovat na levou stranu, chytit zadní část zachycené nohy, udělat backstep a navázat cross ashi. V této sekvenci byl Wilk velmi blízko ukončení zápasu. Díky této nárt konfiguraci dokáže Wilk invertovat do cross ashi bez nutnosti zvedat soupeřovi boky, jako je tomu u butterfly sweepu. Tato práce nohou je součástí mechaniky butterfly sweepu, protože jakmile zvedneme soupeřovi boky, ustoupíme dozadu pro lepší páku. Passing butterfly guardu. Poté, co Ibragimov unikne těsnému heel hooku, jeho strategie je nepovolit Wilkovi znovu zachytit jeho nohy. Pokaždé, když naváže kontakt, pokusí se o progres a poté ustoupí, přičemž testuje různé úchopy. Jedním konstantním prvkem v Ibragimově strategii je, že vždy pinuje jednu nohu, protože Wilk leží na levém boku. Je to hlavní strana, přes kterou Ibragimov pasuje. Nejprve zajišťuje spodní nohu a poté řeší horní nohu. Držením Wilkovy holeně Ibragimov neutralizuje většinu jeho butterfly vstupů a vystavuje jeho boky možnosti být zafixovány.
Při pasování open guardu vždy existuje riziko, že skončíte v half guardu. Odtud vždy hrozí submise a sweepy. U flexibilních závodníků jako Wilk je half guard neustálé nebezpečí, protože má Wilk nohy překřížené a spodní noha je přitlačená k zemi, musí používat horní nohu ke kontrole vzdálenosti. Jakmile je ale tato noha zajištěná a zatlačená dolů, výrazně se snižuje šance, že zachytí Ibragimova do half guardu. Wilk se stále může dostat do cross aši, i když je jeho horní noha stlačená proti spodní. Pokud má hák pod bokem, může spodní nohou tlačit a pomoci si vytvořit úchop na zachycené noze. Tím, že Ibragimov pinuje spodní nohu, tuto možnost eliminuje. Podívejme se na čísla zápasu. Počet smysluplných akcí je podobný. Ibragimov má 8 a Wilk 7. Oba mají 3 úspěšné akce, přičemž Wilk má 1 pokus o submisi. Poziční kontroly ukazuje, že oba závodníci dosáhli dominantních pozic, přičemž Ibragimov kontroloval 44 sekund a Wilk 22 sekund. Performance Progression potvrzuje, že šlo o vyrovnaný zápas. V první polovině mají velmi podobný profil. Ve druhé polovině má Ibragimov více iniciativy, jeho útoky jsou efektivnější a dokáže řídit směr zápasu. Co si z tohoto videa odnést, je to, že při leglock orientovaném stylu je klíčové mít volné jak nohy, tak boky. Nezapomeňte sdílet toto video se svými přáteli. Uvidíme se u dalšího videa.